evropská bude. Malebném koutě české krajiny, kde se hory sklánějí k údolí a metuje tiše hladí jejich úpatí, se každé léto rozžehne osvěžující plamen v srdcích všech milovníků divadla. Jeviště. Loutky. Tanec. Pohyb. Improvizace. Hudba. Činohra. Pantomima. Slovo. Ticho. Potlesk. Nejstarší divadelní přehlídka na světě si letos do své historie připsala 94. ročník, který se již nachýlil ke konci, ale doznívat v nás bude až do roku příštího. Jiráskův Hronov je naší posvátnou poutí, která nám připomíná, co znamená lidskost, láska a odvaha. Přátelství. Souznění. Očekávání. Vášeň. Radost. Katarze. Uspokojení. Euforie. Přijetí. Divadlo je mostem mezi minulostí a přítomností. Mezi realitou a snem. Je klíčem ke dveřím do světa nových příběhů. A právě Hronov je tím místem, kde se setkávají múzy, aby promlouvali jazykem umění. Tato scéna, jak jistě všichni chápete, se dá opakovat. Proto nenatáčíme jenom jednou kamerou, jako ostatní scény, nýbrž třemi kamerami zároveň. A můžeme si ten výbuch vyfotit? Samozřejmě Zdeněčka vám potom ukáže prostor, kde nám nebudete vadit. Pan režisér, pyrotechnika je hotová, jen to zmáčku. Ano, výborně. To je náš hlavní pyrotechnik. A prosím vás, řeknete nám, abychom ten výbuch nepropásli? To je jednoduché, dívejte se prostě na mě. Já budu stát tady a to je domluveno, že jak já takhle zdvihnu ruku, tak se všichni připraví a jak má... Když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Já jsem z požárního sboru. Na tu havěť drobnou.
Liška, muška, bleška, šváb. Tu si trousí, tu si zobnou. Špína, chlap, kdo na mě šláp. Máš je ctít. Nech brouka žít. Věřte mi to, děvčata, zašívaj se do slavníků, v lese mají doufata, v Kyřovicích u potoka, seděl smilník na Olši, šla tu holka modroboká, stalo se to nejhorší. Všude jsou, všude jsou. Jak dva ptáčkové s malou snídaní u nohou.